A už je to a mě nepoustovali, já jsem je u nich. Blíží se petiční stánek, osvědčený prvek odporu občanské společnosti. Ano, další lidé s peticí kolují v ulicích a snaží se získat podpisy pro odchod vlády a rozpuštění sněmovny a předčasné volby. To je to, co lidé chtějí. Už mají dost zřejmě toho divadla. Sněmovní by se mohla třeba přejmenovat na divadelní. Ale uvidíme. A vidíme, že naše slova došlo, dělá policie, ČR je už zde, Boris Šťastný přichází do práce, nebaví se s hloučkem demonstrantů, ale kráčí svižným krokem, zřejmě dá podporu vládě, bylo to z jeho obličeje patrné, že je rozhodnut velice pevně, že nepřipustí, aby vláda odešla, spojil s ní svůj osud. Aktivista poučuje spoluobčany, aby stáli 2 metry, aby nebyl tady hlouček, aby policie nerozehnala nepovolenou demonstraci. Je třeba... To jsou nesmysly, ústava... Jako... Já jsem přišel přivedu nějakého ústavního právníka prostě. No, jo, ten minulý se hodil docela. Policie ČR už je v akci, vidíme, že řeší s petičním výborem, žádá občanské průkazy, doklady a další věci. Občan tedy nabízí, předává tyto doklady policii ČR. Petice za rozpuštění sněmovny? Petice za rozpuštění sněmovny je zřejmě legitimní prostředek, s kterým bude mít policie ČR určité potíže, jak to vyřeší, uvidíme. Další poslance. Na Bachasako, jdeme. Mám tam nějakou placku. Jaký známe. Petice za rozpuštění poslanecké sněmovny. Vláda proti lidem, lidé proti vládě. Stop vládě. Máme petici za rozpuštění poslanecké sněmovny. Stačí podepsat a je konec. Podepsat petice za rozpuštění poslanecké sněmovny. Rozejděte se. Takže nestále viděli jste to sami, nestáli poslancům spoluobčané ani za odpověď, ani za zmínku, stačí pouhý uškolbek. Vláda proti lidem, lidé proti vládě. Rozpuštění poslanecké sněmovny podepsat. Petice za rozpuštění poslanecké sněmovny. Kdo zbyl vlády? Podepíšete na petici za rozpuštění sněmovny? Pracovníci sněmovny, poslanci a všichni mají hodně na spěch. Nestojí to občané za to. A policie... Dobrý den, petice za rozpuštění sněmovny. Vláda proti lidem. Dobrý den, máme petici za rozpuštění poslanecké sněmovny. A vidíme tady podpis, takže... Ještě, aby se to povedlo. Zdá se, že začíná hlas rozumu a hlas občanů být slyšen i ve sněmovní ulici, která zatím aspiruje na to, aby byla přejmenována skutečně na divadelní ulice, protože to divadlo, které předvádí poslanci, je opravdu na úrovni ochotnického souboru, ale tím křivdíme ochotníkům, neboť ochotníci samozřejmě pracují ochotně, zadarmo baví své spolupčany, zatímco naši poslanci si účtují velice zajímavé částky a šeptá se v kuloárech, že to je pro ně jenom takový jakýsi bakšiš, kromě těch dalších všelijakých příjmů, které končí ve švýcarských trezorech.
a v jiných destinacích tzv. Daňových rájů. Podle bývalého šéfa hlavní kanceláře ODS Petra Havlíka zmizely tyto prostředky v hodnotě bilionu korun. Poslankyně Emmerová zatím nechce rozpouštět sněmovnu, což je asi chyba, protože tato sněmovna nic dobrého nepřinese. V sázce jsou zájmy bank, kolik dnes stojí poslanec? Je to aktuální otázka, ale to se asi nikdy nedovíme, protože ty peníze končí, jak jsme si naznačili, úplně jiný trezorek. Nejsem hrázný, víte, ale vím, jak to to. My jsme občani a my máli vykonáváme svoje právo, svoje malinkatý právečko. Já jsem také občan a mohu vám říci, že když potkám lidi z Amnesty International, tak jim dávám kontrolní otázku. Kde myslíte, že se nejvíc porušují lidská práva? Oni mi říkají Zambii a takový ty různý okrajové části. Já říkám, ne, Česká republika. Tak se na mě chvíli kouká. Já bych se zase nerouhala teda. Já se rouhám, protože to lidi. Česká republika je vjachrou pracovního práva. A kdyby bývali odbory byly ještě o 4 roky aktivnější, než jsou teď. Petr Mluda, moderátor Radia Futura. Takže i tady zkušený novinář, který nepodepisuje petice, protože novinář tím pádem nezasahuje, ale říká, monitoruje se situaci, jsem jako hrázný, hlásím, voda stoupá. A přijíždí Karel s Karlem na pivo. Jaké překvapení! Kolik dneska stojí poslanec? Kolik dneska stojí poslanec, pane Kníčo? Dneska se ptáte za ty pán, kolik stojí poslanec? Já jsem se na dražbě nepodílel. Jste dělal Kalouskovi maskota, vy jste dražbě teda srdce kravenský podílel. Karel, zvaný kníže, nebo je pan občan Schwanzenberg, nestrácí svou bohorovnou náladu. Kolik dneska stojí poslanec? Ministr To teď budeme opakovat celý den. Tak jsem na něj zavolala, ale už aby byla ta poslední chvíle. Já s ní mám zkušenosti. Co jste věděl, tak od mašin se neodchází, že jo? Od mašin se neodchází. To už nám pan... A populární poslanec Jaroslav Foldyna chápe se propisovačky a razantně s typickým grifem boxera připojuje svůj podpis. To je vůčo třeba. Takže... Na Bělehrad, ano. Dobrý den, máme petici za rozpuštění poslanecké sněmovny. Takže ani občan nezareagoval, ani nestál za slovo spoluobčan. Kdo by se platí sami na svých peněz, to je jiný zaměstnanec, co my platíme vás. Díky. Troplen. Takže... Víš co, zaměstnanec, co tady arrogantně pobíhá, ještě vykřikuje? To je jako, tady bych udělal já, tak mě taky platí, mě teda platí taky za daný úplatní. Co jsou zájmy bank, kolik dnes stojí poslanec, takže to je zajímavá otázka. Ještě může zklamat někoho. Ježiši, blesk. Ale to je úplně normální. Karlík. Petice, nám vzíme petici za rozpuštění poslanecké sněmovny. Máme přímo dovnitř. Až pládě. To už bude pozdě. Potřebujeme té, kdo víc tady budeme ještě. Máčetka. Petice za rozpuštění poslanecké sněmovny. Jste v vládě. Petice za rozpuštění, ne, nechcete podepsat. Nechcete se rozpuštění. Jste poslanec, jo? Chcete se rozpustit, vy to vtáte. Je zajímavé, jak poslanci někteří vůbec nekomunikují se svými spoluobčany. Pouze arrogantní úšklebek na to. Někteří z nás třeba někoho z nich volili, že jo? Takže ani tak? To pládě. Za kolik je dneska k mání? Možná kdyby udělali spoluobčané sbírku na nějakého poslance, koupili si jeho hlas, možná by hlasoval proti vládě. Kdo ví, v této ulici sněmovní je možné takřka vše. Zase pro ně potíšu. A Kristýna Kočí, mediální hvězda, skutečně
posledních měsíců a připojuje svůj podpis petici za rozpuštění poslanecké sněmovny, takže to je historický okamžik. Žeru a kradou, pryč s tou vládou. Ano, potěšila spoluobčany. Historický okamžik, Kristýna Kočí chce rozpustit sněmovnu. Děkujeme. Ta je strašná. Sympatická poslankyně ještě odchází někam. Co říkala? Nevím. Nemáte zač. Hezky mluví, ano, sympatická poslankyně odchází. Na ranní kafíčko ještě. Je to žádné. Jde petice za rozpuštění poslanecké sněmovny, poté nám podepsá. A blíží se hlavní lídři sociální demokracie, Štěch, předseda senátu a mladá nadějná hvězda Jiří Dienstbier. No, je to pravda, že trošinku nám to tam zahabrovalo, to imunitou životní. Takže Jiří Dienstbier diskutuje s občany, to je pravda, ale svůj podpis nepřipojuje. Nepodepíšete nám to. Rozpuštění poslanecké sněmovny. Já vám to přečtu. Já s tím souhlasím, ale asi bychom to neměli podepisovat my. Na poslaneckou sněmovnu ne. Tady by to mohlo jako trošku zájmem nějakým, že? Kristýna Kočí připojila svůj podpis, ale Jiří Dienstbier se zdráhá. Ne, já jsem souhlasím, ale spíš jakoby Kristýna to měli. Asi nevím. Ale můžou jsou taky občané. Kristýna Kočí podepsala. A Kristýna Kočí v podstatě rozhodující činitel současné republice, dá se říct. Já jsem nebudem se rozpouštět. Zdávím politiku zásek, čau. A ty odesáci to úplně zapouštět. Tak já vám to bude. Takže nakonec občané přeci jenom přemluvili Jiřího Dienstbiera, aby připojil svůj podpis, protože je také občan a má právo se vyjádřit. Pane Dienstbier, já aspoň osobně sám za sebe vám vím, že chcete pomoct. Ano, vy byste taky mohl podepsat. Už podepsal. Jaroslav Foldyna už připojil svůj podpis ráznou boxerskou rukou, takže to bylo v pořádku. Ahoj, Milane. Když to bude pokračovat, tak ten dát a rádku se vyhlásíte sami. Lepší nemá. Rozpustit, protože odmítám. Takže další podpis na petici. A dáváte slovo, že zrušíte? Nejí zrušit, my jsme senátoři, takže nám to nejde. Poslanci senátorů a ústavních soudců, uděláme proto, že jste nejde. Jo. Já jsem v tom skončil včera, ale... Vláda proti lidem, lidé proti vládě, akce nabírá na obrátkách. Pátek 27.4. Praha pro Halo TV, Milan Rokytka. Takže po tiskové konferenci KSČM vidíme, že demonstrujících přibývá. A oni to nejsou demonstranti, oni skutečně jsou to prostě petiční výbor, petiční stánek, petiční asistenti. Je to prostě petiční akce, žádná demonstrace, vše je v souladu s ústavou, vidíme to zcela zřetelně. Petice za rozpuštění sněmovny. Zajímavý poznatek, některé úřednice a úředníci sněmovny se bojí, svěřovali se v kuloárech, no já jsem to nepodepsala, přeci si nezruším místo, já jsem tady na brigádě jako důchodkyně, tak já to podepisovat nebudu. No je vidět, že to je omyl, protože sněmovna bude samozřejmě fungovat dál, i když bude rozpuštěná, bude tam jiná osádka. Takže někteří spoluobčané jsou stále ještě neinformováni o tom, jak to vlastně chodí v parlamentní demokracii. Myslí si, že ta sněmovna bude rozpuštěna na pořád, že už nebudou mít kam přijít do práce, takže i takové, řekl bych, omyly se stávají. Tady vznikají určitá malá drobná nedorozumění, ale jsou to opravdu pouze nedorozumění, která se určitě v dialogu mezi mocí a občany podaří překonat. Parlament České republiky, sněmovna, takzvaná dolní komora a vidíme... Tak. Vy se nebojíte, jak dopadnou příští volby. No, kdyby to bylo na senát. Ale i sněmovnu.
národ to chce. Ne, nejde o zrušení. Já si myslím, že národ to nechce, aby to bylo zrušení. Myslíte, že vás jako věci veřejné ještě lidi to chtěli? To právě proto to nepodepíše, pan poslanec. To je dokud logické. Někteří poslanci získali pocit, že jsou jaksi nad lidmi, že jsou suverénní oni, několik lid, bohužel. Je to tak. Takové věci ve tejné určitě můžete, pojďte. Čau, čau. Ale to je poslouchá, protože už se to udělal zubě. Nechceme další čas. To nevadí, jo. Necháme i občany, nejenom poslance. I když jsou to... A nebo jestli už máme na... Ještě jsem si vzal dovolenou. Takže taková je situace před sněmovnou a bude velice zajímavé tedy, jestli aspoň některý z poslanců, který zatím není rozhodnut, se nechá občany přesvědčit k tomu, aby jednal v souladu s vůlí lidu, neboť 80% spoluobčanů nechce tuto vládu, 80% spoluobčanů nemá důvěru k této vládě. A byli by raději, kdyby byly uspořádány předčasné parlamentní volby. No ne, to...